Ahoj, já jsem Lukáš Augustín, tohle je podcast na Pokec a dneska je tady se mnou už po druhé Kuba Ahoj. Ahoj Lukáši, díky za pozvání. Kubo, ty jsi expert na UX lomeno UI, i když od minulého našeho rozhovoru už vím, že UI se bere minimálně z tvýho pohledu jako podnožina UX. A dneska ten díl bude trošku speciální, protože dneska půjdeme hodně do praxe, takže dneska se budeme fakt bavit o tom, že UX elementy ideálně najdete v každé firmě a možná i v každém týmu, takže to nás všechno čeká. Kubo, začneme třeba tím, co se teď stalo novýho ve tvém světě UX a co teď hejbe světem tady té tady tý specializace. Co tím teď hejbe? Já si myslím, že to stává čím dál tím víc jako standardem. To znamená, že když dneska někomu řekneš, že jsi jako UX designer, tak už na tebe nekouká úplně jako opařený. Aspoň teda, když se dotkneš světa nějakého IT, to znamená uh, že když mluvíš s někým, kdo trochu ví, kdo je jako programátor, kdo trochu ví, jak jako funguje vývoj softwaru, typicky, když samozřejmě UX se týká jenom uh, vývoje a vývoje softwaru, ale ty lidi už na nás nekoukají tak divně. To znamená, stává hmm. se to jako trochu standardem. Myslím si, že už se trošku vytrácí to označení UX designer nebo UX designer nebo UI designer. Často začíná používat designer, což se mi líbí. Jako jenom výsavíc. designer. Mně se líbí designer, hodně se dneska používá produktový designer, protože ty lidi Aha. se dostávají vlastně blíž a blíž k tomu, řekněme, drivování toho produktu a víc blíž k tomu produktovému vlastníkovi, protože jsou vlastně ti, kdo určují ten, ten směr. Už to nejsou jako by ty úplně zalezlí lidi v těch svých jako, uh, kopkách a řeší si to, v čem jsou jako nejlepší. Což tak teda u dobrých UX designérů jako nikdy nebylo, i když často to vídám pořád že se jsou ty lidi často i třeba introvertnějšího rázu, co málo kdy jako chtějí vystoupit dopředu huh. a chopit se toho takže produktový design si myslí, myslím a produktový designer je něco, co se dneska hodně, hodně používá. A na LinkedInu to vidíš jako všude u spousty jako lidí, že už nejsou UX designéři, ale jsou to produktový designéři. Jo. Jinak kdo z vás, kdo se teď třeba zděsil, že dneska budeme nějak hodně technický, tak se, tak se bát nemusíte. Uh, Kubo, ty si to vlastně řekl dobře, že ten, to slovo UX se stává spíš takovým skillem, že když jsi třeba nějaký front-end jak, developer, tak samozřejmě bys měl ovládat nějaký nějaký základní elementy, ale na co bych se chtěl zeptat, zrovna dneska jsme se v práci bavili o tom, že dneska, když se podíváš na jakýkoliv úspěšný produkt, ať už je to webovka, nebo prodávání sladkostí, nebo třeba mobilní aplikace, a nebo třeba i fitko, tak většinou jsou u těch opravdu úspěšných produktů bývají jako několik společných elementů. Za prvý to bývá, že to je výborný, co se týče techniky, takže třeba ty zákazníci používají mobilní aplikaci, která skvěle vypadá, mají jednoduchý přehledný web a hlavně jsou schopní ty produkty rychle koupit. Takže existuje na to nějaká mantra, která se jako často využívá právě u toho, když máš svůj produkt. Řekněme ještě, abych to možná více jako upřesnil, dejme tomu, že svůj e-shop a chci teď tam dát nějaký X elementy, tak kde bych měl začít? Hmm. Já si myslím, že primárně potřebuješ zjistit, co ty lidi chtějí, co děláš, jaký problém řešíš. Tak tam si myslím, že bys měl vždycky, vždycky začít. To znamená zamyslet se pohledem toho člověka. Nějakým způsobem s ním empatizovat. Aha. Člověka v tomto kontextu myslím zákazníka, toho, kdo je ten tvůj zákazník, kdo je ta tvoje cílová skupina, ta tvoje persona, pro kterou ten produkt jako děláš. Uh, musíš na to koukat jejím pohledem a to uděláš tak, že se zaměříš na nějaký výzkumy, začneš se s lidma bavit, začneš s nimi ty věci řešit, co oni skutečně chtějí, začneš dělat hloubkový rozhovory s nimi, začneš uh, se jich uh, doptávat, začneš třeba stínovat, to znamená, začneš se chovat jako ten zákazník. Můžeš třeba u konkurence, kde si hmm. projdeš vlastně tím mentálním procesem, kterým si jako prochází ten zákazník, aby si ho jako líp pochopil. A to je podle mě jako základní klíč úspěchu zjistit, co je vlastně ten tvůj problém, jako co, ty, co ty chceš řešit. Ale ty jsi vlastně zeptal navíc věcí, podle mě naraz, co jako i tím, že to rychle zafunguje, nebo že jako rychle se ti něco zalíbí, nebo je tam nějaká jako líbivá funkce. Tam to souvisí podle mě spíš s tím, že ty se musíš rychle zalíbit, protože ta konkurence je tak jako velká, že hrozí, že jakmile toho člověka neoslovíš hned, on už se nikdy nevrátí zpátky. Hmm. A to je podle mě problém, protože může se ti to stát, že já nevím, když skládáš nábytek od nezorna od IK, bo je tam je ten příklad jako dobrý, ale začneš skládat nábytek od Skonta, nevím, jestli jsi někdy skládal Bohužel nábytek. Jo od skonta, tak tam ten návod je jako dost jiný, že jo? Hmm. Ne, než, než ujkej. A, nebo a když... u a Nebo u lega, který má i mobilní apku, která je úplně blbou vzorná. Kromě těch návodů, co mají tištěný. Víte, jsem ještě neskoušel, hmm. že si ještě nestaví LEGO <laughs> a už se na to těším, až se, až se k tomu dostanem. Ale uh... Když pak stavíš ten nábytek, tak už ho máš doma a potřebuješ si tím nějak prokousat. Takže vlastně tam není ta odpadovost tak jako rychlá, hmm. protože si řekneš, já už to mám doma, už nechci, aby to někdo odvážil, je to těžký, velký, nechci to nikam vozit, tak se tím jako prokoušu. A třeba přijdu na to, že to je v mnoha ohledech třeba dobrý Aha. ve finále. A když to, když jsem jako ne, když mám nějakou apku, kterých stejných existuje deset, a mě prostě něčím jako naštve na začátek, nebo, nebo se mi tam něco nezalíbí, tak já hrozně rychle uteču k té konkurenci. Hrozně rychle to smažu a už tomu nikdy šanci nedám. Hmm. Pokud někdo nepřijde a mi jako extrémně líbivou recenzi, nebo mi neukáže, co tam používá a vlastně mě naučí to používat, bez toho, aby mě to naučila ta apka samotná. Jo. Ty jsi zmiňoval ty hloubkový rozhovory a hodně mluvit zákazníkem a vracet si to s ním a tak dále. Ale to je přeci věc, která je poměrně drahá. A dejme tomu, možná to pojďme na nějaký konkrétní příklad. Jo. vím, že v Americe, teď nevím, jak se ten člověk jmenuje, ale je to miliardový, je to dolarový miliardář, mladý kluk, který vlastně v Americe zavedl to, že automičky, takový ty samoobslužní, že přijedeš a myješ si, tak dřív to bylo tak, že opravdu přijedeš, hodíš nějaký dolar nebo zaplatíš kartou a máš pět minut. A on tady to dal, on to odstranil a udělal subscription službu. Protože Amerika celá jde na předplatných, uh -huh. takže on udělal, že zaplatíš třeba nevím, 35 dolarů za měsíc a jezdíš si tam prostě auto, čisky, jak často chceš. A tady těm brutálně zbohatnul. Jo. Takže když možná to vezmeme na Českou republiku, kde mimochodem to není, takže kdo na tom ty miliardy, tak doufám, že ke mně přijde nějaký procento. Ale dejme to že teda se on brutálně zadlužím a všechny své prachy vrazím do toho, abych si otevřel svou jednu pobočku myčky, která bude uh -huh. na subscription. Uh -huh. Co mám dělat? Nemám apku, mám fakt jenom tu myčku. <laughs> Hmm. Um, primárně ty jsi začal řešením, řešením, což nevymysleli úplně ta správná věc. Já nejdřív potřebuji vědět, co chtějí ty lidi. Hmm. A ne přijít jako s řešením, který je vše všespásný a někde v jiný kultuře třeba funguje. Ono to může fungovat i tady, ale může se ukázat, že ne. Jo? Proto vlastně, jak když přistupuji k tomu problému, tak potřebuji nejprve... Uh, mít ten problém. A teď nemyslím problém jako nutně v negativním smyslu slova, to může být příležitost nebo něco. A já nejdříve potřebuji jako zjistit, jestli, to, jestli by to ty lidi bavilo. To znamená, že já si můžu, uh, aby to bylo levný na začátek, tak hmm. můžu si oběhnout známý a zjistit, uh, který uh, třeba vůbec do automičky chodí, jo, protože spousta lidí takovou do službu vůbec jako nevyužívá. Ono je to pěkně drahý, no. No, no, to je právě, překlapilo. právě. Uh, ale jako někdo to má rád, no. <laughs> Mně třeba auto je žena, jo. <laughs> no, protože ty no, zákazníci argumentují tím, že uh, ty myčky, ty klasické, že ti ničí lak. Takže když jsi třeba, když seš třeba někdo doma... Jo, ty jakože to jo, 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 Ty štětinky, jak ti to jezdí, takže když máš třeba Bugatti Veyron, tak se to radši sám. Jo, jo, jo. Hmm, OK, mě žena říká, že jí prostě baví ten proces toho mytí auta, což Aha. je super, já mě by mi v životě nenapadlo si umýt auto, protože je to prostě činnost, že radši udělám jako jinou činnost, jo, to je prostě jako za mě zbytečná činnost, když je jako úplně zaflákaný, tak možná jo, Ale. <laughs> tam, takže já bych se zeptal jako několika známých, jestli by... Uh, jak vlastně používají tu myčku, jak choděj, uh, jak jestli používají myčku tu samostatnou nebo tu automatickou, uh, myslel jsem tu manuální. Uh -huh. uh, zjišťoval bych vlastně, co je vedek k tomu, když jako si a jak často si mijou auto. A ved bych prostě normálně s nimi rozhovor, který vydefinoval bych si nějaký jako cíle, co tím jako chci zjistit, kam až chci dojít a snažil bych se z toho neuhnout. Je to podobné, když ty se mnou vedeš rozhovor a máš nějaký jako definovaný scénář, o čem by se chtěl bavit uh -huh. a jak moc jako z toho uhejbáš, ale zase se do toho vracíš, protože chceš něco zjistit. <laughs> a uh, já tím navnímám jako spoustu, spoustu podnětů, a spoustu vstupů od těch lidí, jak s tím jako pracují. Hmm. A když jich mám dostatečné množství od nějakého rozumného vzorku lidí, tak oni se mi často ty vstupy začnou jako opakovat od těch lidí, tak můžu začít jako nějakou syntézu těch dat a zjišťovat, čem se to jako podobá a co by ty lidi třeba chtěli. Což můžu v tom rozhovoru jako rozvinout. Co by vám třeba víc pomohlo, co by vás bavilo na mít se víc, jo? aby mi nepoškrábala lak hmm. laku auta u mého Bugatti Veyron, aby prostě udělala tohle a tohle. Abych si to mohl dělat sám, protože nevěřím těm pitomcům tam v těch automičkách, když, že mi prostě to auto nezvěří. Ničej. A podobně. A teď jak často tam chodí, tak prostě nějak často říká a uvítali byste něco jako nějaký subscription. Pak bych tam jako mohl cíleně nějakou tu možnost vložit. Takže to a zistím... není špatným dávat jako trochu na výběr, jo? Když, když chceš trošku... Já si myslím, že když už dojdeš k tomu, že ty lidi uh, mají nějaký názor hmm. a trošku to k něčemu směřuje, tak je klidně nějakým způsobem jako usměrnit a zarámovat v tom, jestli teda tohle je to, co by jim pomohlo. Uh -huh. Určitě ne nějakým jako návodným způsobem, aby ti neřekli, jo, to je přesně ono, to je super a jen proto, aby tobě se to jako líbilo, ale spíš jako zjistit nejprve jako neurčitýma otázkami, jestli by jim něco takového jako pomohlo. A na základě toho bych začal vymýšlet nějaký to řešení, protože teprve tehdy vím, co ty lidi jako reálně potřebují a oni se tady můžou k autům chovat jinak než v Americe. Hmm. Jo, a takže vlastně jít, použít řešení, který vzal někdo jako jiný a aplikovat ho na jiný trh, Může stroskotat na strašně mnoha věcech. A to jsou věci demografické, kulturní, hmm. vůbec. Dunkin jako Donuts vztah. Žijde, třeba. Ještě Dunkin Donuts jsou dobrý příklad jako toho, co uspělo v Americe ano. a tady úplný fail. Ano, ano, protože prostě ty lidi mají rádi jako jiné věci, přemýšlejí jiným způsobem a mají úplně jiné hodnoty. Hmm. Jo, pro. Já si myslím, že zrovna američani jsou známí tím, že pro ně ta movitá věc znamená jako hodně. A hodně se tím jako chlubě, je to prostě něco, čím se jako reprezentují. Jestli to taky je v Česku, úplně nevím. Nejsem jsem do tohohle z toho oboru fanda, ale... Tak během s... komunismu jsme třeba chtěli mít lepší auta než soused. No, ne? to je pravda. To je pravda. Jsme, jako jsme takový závistivý, <laughs> jako závistivá zemička. Takže možná by to tady zafungovalo, ale nešel bych do toho tím stylem, že bych aplikoval něco, co fungovalo jinde. Hmm. Můžu to tam mít jako v pozadí, můžu si z toho vyzobat jakoby ty, ty vstupy, ale ten minimálně nějaký ověřovací research bych si udělal i tady. A teprve tehdy, když bych měl těch vstupů dost a dávalo by to nějaký smysl, tak bych se nad tím zamyslel, jestli to tady má vůbec jako nějaký obchodní potenciál. Protože, jinak, protože tam jde, ten, ten problém je v tom, že jakmile bych začal to rovnou jako řešit, rovnou jako aplikovat, tak by jsem potom mohl selhat až v době, kdybych do toho investoval obrovský množství peněz. A ta odbočka a ta cesta zpátky by byla mnohem dražší. Jo, teď konec to zmiňoval, úplně se mi vybavilo nespočet českých restaurací, který, který možná právě jako do, doplatili na tohle, že to byla špatná lokalita, moc velký meníčko, takže ty lidi se tam třeba nevraceli. Docela se mi vybavuje, jako jeden příklad, my máme v Karlíně jednu čínskou restauraci, která je, v Karlíně je spousta restaurací. Jo, představte si, že kdo třeba neznáte Karlín, tak si představte, že to je jedna dlouhá ulice, něco jako v Berlíně, fakt taková jako nudle a na každém druhém kroku máte restauraci. Tady ta restaurace je položená takovým způsobem, že ve bezprostředním okolí není stejná čínská restaurace a je to hned vedle metra, takže oni vyhráli lotery, co se týče uh, lokality, ale když člověk vyjde dovnitř, tak zjistí, že vlastně ten způsob, jak, jak ta restaurace je vedená, že je vlastně ultra neefektivní. Jo, protože oni třeba mají, já nevím, uh, obrovský meníčko, to za prvý. Za druhý, třeba výdej těch jídel je hrozně daleko ode všech, jako stolů v té restauraci, takže jen dlouho trvá i, jako by, dojít vlastně k tomu stolu. Mm -hmm. Třetí věc, uh, mají systém, že si to píšou na papírek a potom to někam odnášejí. Mm -hmm. A když to porovnám vlastně s McDonaldem, který má ultra efektivní ten způsob, tak jsem si říkal, kolik peněz s tím lidem vlastně utíká. Já chápu, že jim to třeba vyhovuje, ale dá se i z toho i dá se i tohle aplikovat vlastně do toho do toho oboru UX, jak zlepšit svoje vlastně výdělky tím, že to optimalizuju. No jasně, tak typicky to, co jsi, to, co si zmínil, eh, jak říkám, to UX se nezabývá jenom softwarovým vývojem, ale typicky, jak mám poskládaný zboží v regálu, v obchodě. Jo? Eh, hmm. Co vidím první, jak jsou ty lidi vysoký v té eh, řekněme, eh, zemi, jo? nějaký jako průměrný vejšky těch lidí, co kupují jako různé druhy, různý druhy, eh, druhy sortimentů. Eh, hračky jsou často dole, Děti jsou malí, hmm. všimnou si jich dole. Uh, Některé věci jsou v úrovni jiný než jiné věci, protože si jich jako víc všimnu a víc je jako preferuju. A stejně tak je to třeba v té restauraci. Typický příklad, já chodím, do, uh, já chodím na oběd do... Můžu jmenovat? Hmm? Jako Můžeš. Způsobí. Myslím, že nám <laughs> Já chodím do, do Loving Bistra v DBKčku na Budějovický. Jo, lo Loving Hut? On je to Loving Hut, ale je to je nějaká odnož Loving jo, Bistro. Jo, jo. Uh, a teďka, ty tam jako přijdeš... Uh, teď tam jsou talíře, příbory, uh, ubrousky a chceš si to začít jako nandavat, ale tam to typicky je takový ten gastrokoutek a potřebuješ ten tác. Uh -huh. Ten tác je o, řekněme, dva metry vpravo, v polici dole, <laughs> kde lidi stojí tu frontu už s tím ja. talířem. Takže já si nikdy nemůžu vzít ten tác a nikdy nemůžu začít ten proces. Takže se a noví lidi stavu, jsou zmatený, protože to hledají jo, a jdou si nejdřív pro talíř. A nebo vraží hmm. do těch lidí, co už si dávno nabírají to jídlo u toho, řekněme, druhého boxíku, myslím, hmm. kde ty táci začínají. Oni jsou pak všude dál a tam všude jsou ty lidi, tam je všude ta fronta, to je podél toho pultu. Ale já typicky musím začít tím tácem, abych si na ten tác, ten tác je dole, na něj dám ten talíř, na něj dám ten příbor, na něj, jo, ten hmm. brousek. Ale tam je to opačně, ten tác je tam až potom. Takže se stává to, že ty lidi si berou jenom ten talíř, buď a kašlou na to a jdou jenom s tím talířem. Uh, no spousta, vůbec si ten tác jako nevezmou. Hmm. anebo A nebo prostě si vezmou ten tác, nebo když jdeme s více kolegama, tak typicky jde někdo, a ten podá tři táci a jdeme. Jo? A teďka jeden po druhém. Takže když tam zrovna nikdo není, tak si je rychle hmm. jako vezmeme, aby jsme tam tím lidem jako, uh, nebouchali do nohou. To je to krásný příklad toho, kde se to dá udělat jinak. Přitom Vystačilo lusk do tím prstu, to přehodit z jedné police do druhé. Úplně jednoduchý. A tam bych si ten tázezal, a jsem úplně v pohodě. Obec nikoho neotravu. Takže tvůj obor se dá přeneseně říct, že v každém oboru, kde existuje jakýkoliv produkt. Nějakýkoliv kontakt se zákazníkem. Jo. Kde je nějaká interakce. Hmm. Takže jo. U těch interakcí ještě zůstaneme. A za mě třeba hrozně zajímavý topik, to je takový, že možná i lidi, kteří studují marketing a tak, tak vědí, že vždycky. Mimochodem, já teď on trošku skáču, jo, ale Apple zavedl princip, myslím, že tří kliků, že do tří kliků máš být schopný nakoupit nějaký produkt. A úplně úžasný příklad třeba funkčního UX je firma Big Bone, která prodává prostě blbý ovladač jako na, na iPhone, mhm. ale mají geniální nákupní cestu, že ty otevřeš tu webovou stránku, scrolluješ, protože většina stránek dneska už jsou takový, že se scrolluješ dolů, takže ty vlastně trochu scrolluješ dolů, ono ti to ukáže ty funkcionality, ale hned na té úvodní stránce, v tom vlastně kroku jedna, máš jako buy with Apple Pay. Takže oni úplně jako extra, oni ještě ten Apple, co jsem si myslel, že nejde jako vlastně nějakým způsobem jako zkrátit, protože já jsem se vždycky myslel, že máš nabídku, proklik do detailu, checkout, platba. A oni vlastně udělali jenom koukni a plať. A mně to přijde vlastně takový agresivní, ale vlastně mě to vůbec neobtěžuje. Uh -huh. Já jsem ti vlastně ani nepoložil otázku, já jsem to jenom chtěl nazdílet. Pojď, ale těžko říct, jestli Ježíš nepoložil otázku, tak, tak ti k tomu můžu, můžu říct svůj pohled. <laughs> uh, uh, my tohle používáme často taky na webech. Uh, typicky uh, tím řešíš dva druhy lidí. Hmm. Řešíš lidi, co jsou ochotní číst a chtějí se hrabat v detailu, chtějí něco srovnávat, chtějí něco zjistit, nebo jsou dávno rozhodnutí. a po té věci jdou a chtějí si ji koupit, tak těm jako zkrátíš ten proces. Ale zároveň ho některá jako nezesložitíš těm, co potřebují si to pročíst a potřebují k tomu dojít jiným způsobem. To znamená, tímhle tím elegantním způsobem vyřešíš ty cesty obě dvě. Nesmí to být ale dělaný tak, že do toho tlačíš všechny. Ty lidi, aby se necítili jako pod tlakem, že hnedka mají jako něco koupit a nedáš tam tu jo. možnost toho prohrabání se do, pročíst si ten detail a tak podobně. Pak si myslím, že by to nebylo vůbec jako ideální a vůbec jako user friendly. A platí teda to, že, že ideálně do těch třech kliků by se měl dostat do toho, do toho procesu toho checkoutu, nebo se tím úplně neřídíš? Co se týče jako na nějakým e-shopu nebo tak, tak si myslím, že je to hrozně Krásná myšlenka, která by ale neměla být na úkor toho, že o něco v tom procesu přijdeš. Mně hmm. úplně nejde o to, kolik je to kliků, a zase zeptal bych se lidí, kolik tomu jsou ochotný věnovat času a jak dlouhý ten proces pro ně musí být. A to bych se vyskoumal, udělal bych nějaký uh, na základě nějakých zase výzkumů, pak bych udělal nějaký prototyp, zjistil bych, jestli to funguje a jestli jsou ty lidi ochotní tím mít nějaký pilot, jestli, jestli, to pro ně není dlouhý. A když mi prostě po třetím kroku z 16 řeknou, ty, bo, to je hrozně dlouhý, já už prostě dál nejdu, nebo hmm. budu cítit ty emoce, které z toho jako plynou, že je to pro ně nějakým způsobem těžkostravitelný, tak zjistím, aha, je to asi moc dlouhý, asi by to chtěli krat, kratší. Ale zkouším jako nepřímo, protože jakmile se jich zeptám, chcete něco na tři kliky, jo, to by bylo super, to by bylo skvělý, chcete něco na pět kliků, jo, to by bylo super, to je skvělý, tak chcete tři nebo pět, vůbec jako nevím, kde je ta jejich míra, co je to, uh -huh. ještě snesu a co je to, tady už ne, to už je dlouhý, jdu nám. My ještě se možná vraťme k tomu mýmu projektu, jak jsem zmiňoval, že jsem teda všechny prachy nasypal do myčky, ty si řekl, že vlastně jsem to udělal blbě. A... Takže je úplně ideální, když vlastně mám v hlavě nějaký projekt, nějaký nápad, tak teda začít nejdřív opravdu... Protože ty často zmiňuješ ty zákazníky, takže považuješ to fakt za takový základní kámen, kde no prostě. jako by se jako celkově mělo vždycky začínat? Ano, určitě. Pr ne, já potřebuji vědět... Um... Ale my občas řešíme tenhle ten jako designový problém na tom, že si definujeme nějaký designový proces. A ten je nějak jako definovaný. Jo? Jsou metody jako design thinking, který mají nějakých jako pět stupňů, nebo, nebo my používáme nějaký double diamond, kde se snažíme jako vysvětlovat, jak vlastně přijdu k tomu, správnému řešení problému. A typicky já, jestli na začátku mám teda nějaký jako ten nápad, tak já nejprve potřebuju, já tomu budu říkat jako problém, ale zase nemyslím jako problém v negativním smyslu slova. A já potřebuju nejprve zjistit, co mám za problém, jaký je to problém a nejprve potřebuju začít řešit, zjistit, že mám správný problém, abych mohl začít řešit problém správně. Mm -hmm. uh, a dokud si myslím, a je to jenom ta moje myšlenka, ta moje hypotéza, že něco nějak jako funguje a nemám to ověřený, hmm. tak to můžu začít řešit blbě. A tak je těžká ta vratka zpátky. Takže znova, já potřebuji nejprve jako empatizovat s těma lidma, který uh, nějakým způsobem jsou ty mý potenciální zákazníci, zjistit ty jejich potřeby. A když zjistím vlastně, v čem ten problém tkví, kde je nějaká ta skulinka Kterou bych mohl jako pomoct, co bych mohl vyřešit, a jestli to je prostě uh, myčka na subscription, tak a zjistím, že ty lidi by to jako opravdu chtěli, tak mám ten problém definovaný a můžu ho začít jako nějakým způsobem řešit. Teď jsem to jako předběh. Ještě mm. nemám tu myčku na subscription, ale mám to, že ty lidi chtějí nějak vyřešit svůj problém s mytím auta, který chtějí dělat jako pravidelně, a ty současní uh, produkty jim k tomu jako nestačí. A já pak jako můžu začít generovat nějaké jako nápady a když jich mám jako dostatečně dost, tak můžu začít s těma lidma ověřovat, co z toho dává jako smysl a můžu začít nějak jako zužovat. Jo, Double Diamond se tomu říká, protože já jako nejprve, nejprve na začátku rozšiřuju, získávám jako informace, získávám jako hrozně moc jako vstupů a pak zužuju, protože dělám syntézu, když se mi to začíná jako potkávat, opakovat a zjišťuju, v čem jsou ty největší podobnosti. A jakmile to zjistím, tak bych měl ideálně mít ten správný problém. A když mám ten správný problém, tak ho můžu začít řešit správně. Aha. Double diamond. <laughs> já to budu používat vždycky tady s tím přízvukem. To z nějakého <laughs> musím udělat double diamond. <laughs> <laughs> to je takový buzzword, já jako moc nejsem tenhle ten jako Nepoužíváš koncu, že přijdeš a řekneš, dneska budeme dělat double diamond. Asi No já bych to takhle asi ne ne neřekl úplně, ale to je slovo, který jako v UX a obecně v softwarovém vývoji rezonuje napříč jako obory a lidi to používají na různé na věci a většina lidí ví, o čem, o čem je vlastně řeč už dneska. Ale ten princip je takový, že nejprve potřebu zjišťovat správný problém a pak řešit problém správně. To je by to hezký vysvětlení mm. na tom, ale ten detail ten je v podstatě nedůležitý. To je podle mě ta jediná věc, kterou si z toho máš jako odníst, jo. abys mohl jako začít. Not double diamond. Mě právě, <laughs> mě právě napadá ještě taková, tak jako, použiju krásný slovo, implikace, že uh, tohle se vlastně dá přenést i do úplně jako softového nebo vlastně produktového světa. Ale dejme tomu, pokud jsi HRista, nebo pokud jsi produktový nebo projektový manažer, tak za prvý podle mě takhle se dá postavit komunikace. Uh -huh. Například, ale uh, teď uvádíme do světa tady ten proces, a přesně, ty tam řekneš, jakoby, bude to pro kontext, řešíme tady ten problém, který nás tady jako pronásledoval a tady to je řešení jo, a vlastně mám to zároveň opřený o to, že vím, že jsem před měsícem to řešil s x lidma, kterých se to jako opírá. Dá se říct, teda, že to není jen o tom fyzickém světě, ale že se to dá aplikovat v podstatě kdekoliv? No rozhodně, obecně jako v HR v náboru všude nejprve potřebuji zjistit, co ty lidi jako chtějí na těch webech uh, číst, jak má být ten inzerát hmm. strukturovaný, aby je to zaujalo a co čtou, co nečtou, co přeskakujou, co skenujou, kde hledají prostě ty informace, které jsou pro ně jako relevantní. A teprve, když vlastně vím, co chtějí hledat, tak to můžu začít jako úspěšně skládat. Jo. Mně právě přesně napadá, že i když by se dejme tomu, že jsi logistická firma, máš nějaký jako zákazníky, který třeba přes tebe posílají zboží, tak v podstatě vždycky, když je nějaká, nějaký průser, tak se dělá nejspíš nějaký ticket, kde se to jako reportuje. Dá se teda říct, že vlastně s těma vstupama od těch zákazníků vy jako UX designéři taky pracujete, protože já jsem si vždycky myslel, že to je trošku pole třeba analytiků nějakých, mm -hmm. který to jako tak zkoumají a potom to posílají dál do toho developmentu. Ale dostane se to třeba i k tobě, protože ty děláš největší český bance ve sporce. Dostanou se k tobě tady ty jako prvořadý informace od zákazníků? Uh, jestli můžu mluvit za nás, tak věřím, že jo. A... Třeba George stojí za prd, protože tam nejde na, nevím, dva kliky investovat v prachy do bitcoinu. Uh, jasně, tak pokud mě děkují, takovou zpětnou vazbu jako získám, tak uh, dohledat ty vstupy. A ty vstupy jsou z uh -huh. různých míst. Ty jsou jako z uživatelských recenzí, což může být to, co jsi jako zmínil, to, může být, uh, to můžou být e-maily od nespokojených zákazníků, to můžou být, uh, být uh, nějaké hodnocení uh, třeba v App Store, kde samozřejmě můžou být taky ty recenze, ale teď těch vstupů je jako obrovský množství. A jako správný UX designer si zajistím všechny ty vstupy, uhum. abych je jako analyzoval a abych s nima pracoval. Teď mluvím o nějaký té fázi uh, toho sběru dat a nějaký práce s těma datama a pak ty následný péči, že třeba s těma lidma komunikuju, doptávám se proč, protože když mi někdo napíše do recenze, je to úplně na pár teček, tak uh, já to nevzdám a řeknu mu, dobrý den, a proč si to myslíte? Jo? a třeba budu mít štěstí a ten člověk jako nebude úplně uzavřený a bude mm. mít třeba radost, že on se mi někdo věnuje. On na to úplně nikdo jako nekašle. A teďka mu řeknu, no, dělal jsem tam tohle a tohle a nefungovalo to. Dělal jsem tam tohle a tohle a platba mi neodešla. Teď se mi tam ukázal error. Já jsem se, teď se mi to vrátilo na začátek, mm. ztratilo se mi tohle. Z toho. A já mám hrozně moc informací, které jsou extrémně cený. A já jsem tu, jenom proto, že jsem prostě si neřekl, jo, to je nějaký blbec, který nás tady chce jako vyhejtovat, ale třeba má reálný problém a jenom se prostě vytrigroval. A, a prostě nás jako chtěl poslat jako někam. A naopak, když mu tu péči vinu, třeba se vrátí zpátky, i když to bude asi hodně těžký. Jo? Takže vlastně ještě se vrátím k tomu analytikovi, Jo? Z uh -huh. mého pohledu jako UX designer je forma analytika. Uh, minimálně uh -huh z části. Jo, to je taková jako hybridní role. Ale analytik taky sbírá data a snaží se ty systémy propojit tak, aby dobře fungovaly, aby tam správně tekly ty data a co umí tenhle systém a rozumět tomu. Aha. My se to snažíme dělat víc jako na poli toho lidského. Faktoru. Jo, Jak ty lidi přemýšlejí, jak tomu dávají hodnocení. Tady funguje u nějaký vstupy, tady ty lidi přemýšlejí takhle. ta naše cílovka se chová takhle. ta cílovka má problém v tom, že ty lidi mají tolik a tolik peněz, neušetřej, tak jak jim jako můžu pomoct a snažím se přemýšlet, jakoby v mysli toho člověka. A když vlastně něco vytváříme, tak máme k tomuhle k tomu účelu definovaný takzvaný persony, které reprezentují uh, tu naší cílovou skupinu. A když vlastně něco děláme, tak se na ně odvoláváme. Jo, a, prostě, a uděláme tam tady tu super feature, přijde jo, ten produktový vlastník hmm. a uděláme tam tohle. A ten správný UX designer by, by měl říct, ne, hele, tahle ta persona, co tam nám tady vysí uh, na zdi, to jasně říká, že tenhle ten člověk tenhle ten problém jako nemá. Neřeší. Uh -huh. Nebudu mu dělat uh, feature, že uh, mu udělám další skvělou apku do mobilního bankovnictví na investování nebo něco podobného, když ten člověk neumí ušetřit uh, 500 korun měsíčně. Uh -huh. To není člověk, co bude investovat. Jo? Tenhle ten člověk má prostě jiný problémy, tak se snažíme spíš jako poradit mu tím, aby jsme mu udělali nějakou, nějaký finanční buffer. Uh -huh. jo? A to je přesně jako ono, že já vlastně furt interaguju s těma zákazníkama a odvolávám se na ně a snažím se být takovým jako advokátem těch zákazníků. To je role UX designera. Hmm. Jo. Teď možná pochválím jednu, jednu firmu, která se jmenuje Muse a podle mě dělají úplně úžasnou takovou session se svýma zákazníkama. Nevím, jestli to pořád dělají, to mi když tak napište do komentářů, jestli tady to se ještě děje, ale dělali to, že dejme tomu jednou za 14 dní byl takový prostě online call, kde dejme tomu byl frontend tým, kde byl třeba nějaký člověk, který měl na starosti UX, byl tam nějaký produktový vlastník a zkrátka takový ty jako relevantní stakeholders, plus bylo ještě jakoby x lidí přizvaných a oni si zvali přímo ty svoje zákazníky a bylo to něco jako takovej, prostě dostali 15 minut prostor a mohli tu, mohli tu službu prostě hejtit, mohli říkat jako feedback, mohli říkat chválet, ale oni sbírali přímo těch zákazníků z tady těch kolů jako napřímo a ty informace, které potom jako rovnou implementovali, což znamená, byl to win-win z toho důvodu, že ten zákazník měl radost, že měl tu možnost, on ta nemusel mm. přijít, ale měl tu možnost se k tomu vyjádřit, protože věděl, že se potom se něco pravděpodobně stane a ta firma z toho měla zase hrozně feedbacku, ale já když jsem to neslyšel, tak jsem si říkal, proč to nedělá většina firm? <laughs> no, to je skvělý dotaz. ta angažovanost dělá hodně u těch lidí. Jakmile je do něčeho pustíš a oni cejtějí, že s tím můžou něco udělat, hmm. že ten jejich vliv k něčemu je a že jim to pak třeba dokážeš, že si je pozveš jako podruhý v rámci nějaké iterace, že si něco zapracoval, ty lidi jsou vděční, že jsou součástí toho procesu. jo. Uh, takže Skvělý retenční nástroj. Že jo? No je Dneska to, se pořád řeší churn a tohle je krásný nástroj proti tomu. Jo, je, to, je, to, je to tak, takže já si myslím, že je to o tom dobře vybalancovat ten model, jak ty lidi získat, oslovit, jak je odměnit. Hmm. protože tohle ti zadarmo jen tak nikdo neudělá. Pokud se nebavíme o nějakých jako fakt high-tech věcech, které ty lidi reálně opravdu používají na dennodenní bázi a je v jejich vlastním zájmu to vylepšit, hmm. ale i tak si myslím, že za každou práci, což je práce jako každá jiná, že ten člověk ti dává ten feedback, je potřeba dát jako nějakou rozumnou odměnu. Může to být třeba třeba i ta produktová odměna, že třeba ten člověk dostane, já nevím, řekněme, vyšší úroveň nějakého předplatného díky hmm. tomu, nebo, nebo něco, něco podobného. Ale ať už to řeším nějakýma penězma, nebo nějakýma poukázkama dárkovýma nebo mu koupím hezký, drahý víno, když jdu za prostě dobrým jako klientem, který mu asi pětistovka nic jako nevytrhne, hmm. ale prostě dojdu za ním do firmy, otestuju to tam s ním a dám, nechám si dát ten feedback od něj a koupím mu nějaký jako hezký dárek, tak si myslím, že to, že to fungovat může a ty lidi se pak cítějí, že to k něčemu je. Zvlášť, když teda vidějí ten efekt a je to jako v nějakých iteracích. Samozřejmě teda v rámci těchto těch výzkumů není dobrý si zvát ty samý lidi, protože ty lidi už trochu vědí, jak ten proces jako funguje, hmm. ale v rámci nějakých, řekněme, představovaček, mít nějakou pilotní skupinu, s kterou to testuju, nějaký early adopters, nebo prostě nějaký lidi, který mi tu zpětnou vazbu dávají jako často, tak je dobrý to dělat iterativně, aby se to dozvěděli. Ty ostatní z těch výzkumů, typicky by to měli být klienti, nebo, nebo lidi, co odpovídají té cílem cílové skupině, tak se to dozvědějí potom z té produkce, když zjistí, že to tam opravdu se dostalo a můžou říct, je, to jsem jim říkal na tom výzkumu, jim to tam jako udělali. Hmm. Tak tohle to pak si myslím, že funguje hrozně hezky a vytváří to loajalitu u těch lidí, že ti prostě věřej. Takže Apple je vlastně v tomhle totální lídr, protože já jsem se hned vybavil jejich Braille a jejich beta verze, jejich aktualizací. Já uh, nevím, jestli lídr nemám takový jako přehled. Myslím si, že Tolensko rezonuje obecně dneska tím uh, světem toho softwarového vývoje. Typicky, že že se na Tolensko ten důraz klade vyšší a vyšší, což mi dělá jako radost. Kdybychom se bavili úplně o stejném tématu před třemi, pěti lety, tak. Uh, tak bych ti odpovídal úplně jinak, protože teďová hmm. většina lidí by furt jako nevěděla, že se něco takového dělá. Yeah. A myslím si, že dneska se to stává jako pomalu jako standardem. Když jsme u standardu, který ještě teda standardem úplně není, <coughs> není tak říká ti něco NOMY? Uh, vpravdě ne neříkalo, mrk jsem se na to. Uh, Dá, přišlo mi to zajímavé, mně se hrozně líbily ty animace. Já možná, Takže... řeknu, co, možná to je, jo. Uh, opravdu, kdo tohle poslouchá, tak doporučuji si to vygooglit. Uh, na světový trh teď se jako hodně rozšiřuje jedna automobilka čínská, která se jmenuje NIO. Já jsem k tomu byl teda brutálně skeptický, uh, když jsem se díval na nějaký videa, říkal jsem se na nějaký čínský elektromobily. Za první mě opět vyděsilo, jak, jsou kvalitně, jak, kvalitně sestavený ty auta jsou. Ale co mě rozsekalo z hlediska designu, je právě ta Nomi, což je takový robůtek, který je přímo dělaný v palubní desce a který s váma interaguje během týzdy. A je to taková blbost, že to je prostě taková jako kulička s obličejem, která na vás jako mluví. Ale říkal jsem si jako na ty lidský věmy. To vlastně funguje úplně perfektně, jo, protože Nějaká Siri v iPhoneu je hezký, když doma chci třeba vypnout osvětlení nebo si to propojím s chatem GPT a že už nezadávám prompty, ale chci si je jako diktovat. Ale mít v autě jakoby kamaráda fyzicko-robotickýho mi přijde teda, že je úplně úžasný. Co si o tom myslíš? Měl jsem teda říct, že jsem byl v první řadě dost unešený. Začal jsem se uh, zjišťovat i něco o těch autech a tak, protože to není poprvé, co v poslední době slyším o tom, jak ty čínský elektroauta hmm. uh, docela válcují ten trh nebo v blízké době velmi brzo válcovat, jako budou. Jsem byl překvapený, vůbec jsem o tom nevěděl. Nejsem zrovna, nejsem zrovna uh, automobilový fanda. Ale tohle mi přišlo hodně zajímavý. Z pohledu designerského mě hnedka zaujaly ty, velice lehký, čistý animace, které jsou uh, linkový, jednoduchý, uh -huh. čistý. Uh, Ty myslíš ten obličej vlastně? Je to Obličejček, se... jak mrká oko, jak tam je palec nahoru, mm -hmm. zamává ti uh, foťáče, jak si ti udělá selfiečko, uh, nebo, nebo ti tam zobrazí dešník, když máš kabrio a zatáhne ti střechu. <laughs> uh, to se mi jako hrozně líbilo, hmm. na jednu stranu, z pohledu designerského, protože to bylo lehký. Já mám rád jako jednoduchý design. Teď přijde ale. Teď přijde ale z toho z pohledu uživatelskýho. Já jsem takovej jako opatrnej typ. Jo. Já bych to asi v autě nechtěl, protože ono se to hejbe, ono to dělá nějaký mrkance a já bych byl já to periferně vidím, že to je na palubce. Hmm. A bál bych se, že mě to nějakým způsobem může jako vyrušovat od té jízdy. Takže bych si to musel vyzkoušet, jestli mi to nevadí. Ono to je pak podobný přístup jako ke klasickému infotainmentu. Že koukáš jako na tu mapu a tak a já si třeba zakazuju přepínat Spotify uh, za jízdy a podobné věci v autě, protože vím, že to je prostě extrémně nebezpečný a nechci se do toho jako dostat. Hmm. Uh, a tohle je jako další věc. Takže musel bych to reálně zažít, jak moc je to za týzdy jako slyšet, jak moc je to vidět, ale čistě z designerského pohledu je to jednoduchý, čistý a hrozně se mi to líbilo. A má to ale... název na čtyři písmenka, což je prý vždycky správně. Jo, to zní dobře. No my. Jo? Kuba, Kemr, dobrý. Mm -hmm. <laughs> Takže tady to, jenom, to byla jenom taková ještě vsuvka. No a nebyl bych to já, kdybych se nezeptal ještě na umělou inteligenci. Ptám se hlavně z toho důvodu, že dneska už samozřejmě lidi s tím hodně experimentují. Je spousta pluginů, které už se dají používat s chatem GPT, s nějakých 20 dolarů. A docela dobře to umí už i weby a umí to docela dobře a vlastně aplikovat ty UXové principy. Už tady s tím nějakým způsobem experimentuješ? Já bych se přiznal, nejsem zrovna AI, AI fanatik, ale spoustu těch věcí jako v práci používáme nějakým způsobem okrajově, někdo hodně, máme samozřejmě v týmu jako lidi, kteří jsou do toho úplně nadšenci. Um, myslím si, že hodně toho využijeme na poli toho, toho, prototypingu a té tvorby už nějakého jako reálného produktu, kde typicky spousta těch věcí je usnadnění práce. Um, Může to být ať už čistě jenom texty, třeba my hodně prototypujeme v nástroji, co se jmenuje Figma. Tam děláme... Znáš? Jo, bohužel. Aj. Nemáš to rád. Ne. ne. To je druhý člověk za dva dny, kdo mi tohle řekl. Dřív jsem na to vůbec nebyl zvyklý. Na ale podle mě, podle mě, já jsem to totiž používal spíš na grafické úpravy, takže já jsem jako kanvista, ale já vím, že ta Figma se správně má používat spíš na ty jako ux úpravy, ale to neustálý vodymykání těch různých vrstev a tak, já jsem se na to nikdy nezvykl. <laughs> to je super, já jsem vám víc <laughs> pro... Na můj mozek je to moc kompletní na, uh, moc komplexní nástroj, no. Uh -huh. Ale promiň, jsem, děl, uh, jsem dělal Ne, ne, ne uh, zajímavé. K tomuhle k tomu, k myšlence, Prstal jsi někdy s Photoshopem? Jo, to je v pohodě. To je hustý tohle říct. Hmm. A dneska <laughs> už je úplně v pohodě, protože má full aplikovaný AI, jo, jo. takže už jsi schopný tam pomocí jako jedný, jednoho řádku uh, si napsat, co s tou fotkou chceš. A hlavně, hlavně v oto, ve Photoshopu bylo dobrý v těch starších verzích, co já jsem používal, je, že ty jsi měl prostě vrstva jedna, vrstva dva, vrstva tři, a co mělo být prostě nahoře, bylo nahoře a já jsem si to jenom jako myší přetáhl. Ale z té Figma byl pro mě hrozný problém třeba jenom vyexportovat obrázek. Zajímavý. Protože Tyt odhaduju, že kdybych se zeptal desíti designérů, tak by mi deset odpovědělo, že je Figma daleko jednodušší a odlehčenou formou. Ona teda není úplně dobrý srovnání s Photoshopem, ale spíš s Illustratorem. Hmm. Protože tady se bavíme jako o práci s vektorama. Jo. Primárně. Uh, což teda v Photoshopu umí taky, jo, jako spíš okrajově. Uh, takže abych se jako k, tomu, k, tomu, vrátil, tak pro nás je to hodně zjednodušený nástroj, který uh, nebo zjednodušený, zjednodušený, proti tomu světu, na který jsme byli zvyklí dřív jako designéři, uh, kde, který umí jako v podstatě, v podstatě všechno a uh, umožňuje paralelní přístup několika uživatelů jako zároveň. Uh, celý je to v onlineu. A my tam prototypujeme, navrhujeme aplikace, včetně textového rozhraní, toho UI rozhraní, všeho možného. A třeba Figma má jako několik pluginů, které souvisí jako s AI. Jeden je třeba FigGPT, který vlastně má adoptovaný chat GPT a uh, můžu skrze to doplňovat texty. Typicky, a pardon, je, to lokálně? Je to lokálně integrovaný, že ty vaše data se neposílí kam nikam do světa? No vidíš, tohle nevím. Jo, protože Ale... on, ono právě třeba tady, to je takový téma, že lidi se hodně bojí, že když ho používají na ně, a napojí to jako do interna, že nechtí, aby ty data utekly. Jo. A právě kvůli tomu i to i OpenAI i vlastně udělali přímo jako nástroj na to, jak si to udělat no. interního bota, který no. se řídí jenom těm uh, prostředím firmy. My teda uh, máme ve firmě obecně adoptovaný ChatGPT, GPT, který je přes uh, bezpečnost aplikovaný přímo jako pro nás. To znamená, máme tam nějakou vlastní vrstvu, jo. skrze kterou jako si to hlídáme. To se netýká té figmy, ale máme ohlídanou tu figmu. My máme úroveň hmm. zabezpečení Enterprise, kde se hlídá ta sekurita na úrovni celého toho nástroje. To znamená, že se z toho žádný data jako nedostanou. Jo. Pryč? Uh, a tenhle to umožňuje třeba. Uh, když já dělám to textový rozhraní, tak víc spousta grafiků používal LoreM, Ipsum, text, což je prostě výplňový text pro tisk, a do digitálu se to pak později taky přeneslo, abych vlastně vyplnil tu obrazovku těma textama, což obecně typicky z pohledu UX designéra nemám rád. Vždycky je lepší mít tam jakýkoliv text související s daným tématem než to lorem ipsum, protože hmm. já potřebuji vyprávět ten příběh, potřebuji vlastně dát tam ten kontext a lorem ipsum mi to jen vyplně. To znamená, dělá mi de facto šablonu. Takže já jsem jako velký odpůrce používat Lorem Ipsum v jakémkoliv e, případě a to, co mi umožňuje ChatGPT je, že tam můžu nasypat texty související, ale nemusím je vymýšlet nutně, jo. protože mi to opravdu jakoby e, nahradí ty základní texty a já si řeknu, fajn, pro tyhle ty účely mi to zatím stačí. Řeknu, vygeneruj mi prostě nějaký text související e, s investicema e, v tomhle a v tomhle měřítku a tak a on mi ho vygeneruje a já kousek použiju, kousek použiju hmm. a už tam mám nějaký související text, který mi tu apku nějakým způsobem obohatí. Třeba z tohohle důvodu. Nebo dělám, že představ si, já nevím, te, chat, messenger, budu tam mít spoustu jako uživatelů, jmén, obrázků, hlaviček, jméno a kus jako zprávy, ne, nebo třeba job description z, z, z těch lidí. Já se seznam takhle lidí. A já si můžu označit všechny ty lidi v tom nástroji a přes ten uh, plugin dej mi tam náhodně jména těch lidí, dej mi tam náhodně job description těch lidí, já to nemusím vymýšlet a prostě se mi to tam celý dosype. Takže tomhle to mi to ušetří práci. To je jeden z příkladů. Dalším příkladem je třeba, když jako uh, kreativní člověk se snažím dělat jako správný UX writing, nějak podpořit uh, ten design té aplikace správnýma textama a správně jako směrovat toho zákazníka uh, tou jako cestou té aplikace a, a, chci něco nazvat a teďka se mi to nedaří vymyslet. Dřívá věc to bylo tak, že jsme si sedli, udělali si kreativní workshop a sypali rychle nápady a psali různé názvy, různý souvětí podobným způsobem uh -huh. a pak se snažili jako vybrat, co z toho dává největší smysl, co nám zapadá do kontextu té aplikace, jak ta aplikace mluví, ten tone of voice její a tak. Uh, dneska můžu si, si, říct, řekni mi stejnou větou, stejným souvětím tohle sto a vygeneruje se mi to. Ale já mám zase ušetřený kus jako té práce. To jsou jako věci textového původu. Potom jsou věci hodně toho obrázkového, typicky, kde třeba chci udělat header image na web, to znamená nějaký ten velký obrázek nahoře, často se to používá na webovkách nebo webových aplikacích, kdy v různém rozlišení se mi ten obrázek jako zvětšuje, zmenšuje, takže musí být někdy třeba super, super široký. Já nevím, jak to, já jsem nikdy jakou fotku neviděl, aby byla jako super široká, jo? A teďka, dřívá věc jsem byl zvyklý, že jsem ve Photoshopu si dokresloval. No, to je pěkně uh, pracný obráz... tady ty úpravy. No, uh, tak uh, dneska to AI umí na dva kliky, že mi ten obrázek dokreslí. Hmm. Já mám prostě kousek, uh, třeba obrázek a potřebuji fakt nějaký, já nevím... A bych to nepřeháněl, tak třeba 16 k 9, nějaký uh -huh. jako rozměr. A to znamená, že mi kus toho obrázku chybí. Já ho můžu oříznout, ale tím často přijdu o to nejdůležitější. Jo. Oříznu hlavy, nohy lidem. Nekomprimuješ to, no. Tak. A dneska si to tam můžu dokreslit, jo? což prostě ve Photoshopu už je to integrovaný, jinak na zdarma verzi Adobe Firefly je to jako ve vývoji hmm. ta funkce, takže to se dá jako dokreslit. Toto si myslím, že je super, super použitelný, já to používám 20 let tak, že to dokresluju. No, a to je jako... A to nejsi sám. A to je hrozný. Hmm. Takže ve finále já kopíruju kusy nějakého obrazu, pak se to snažím narušit tím, že tam doplňuju jiný prvky, aby to nevypadalo, že kopíruju tu samou jako texturu a tak. Takže Uh, Tohle to můžu využít. Plus, uh, co je super, tak uh, nejsem už odkázaný na klasické fotobanky, kde bohužel ten syndrom je ten, že. Často jsou používané ty samé obrázky z těch fotobank, ke kterým má přístup jako každý, a ty se často nedostaneš přes první stránku, mm. na tož na druhou, na třetí, takže ve finále v podobném kontextu docházíš. Pořád stejný obrázky, stejný grafis, investice, má stejná ruka, co ukazuje, stejná ruka, co drží mobil yeah. a podobné jako věci. Takže tady hodně cením to, že mi to prostě nakreslej znovu, nakreslí mi toto AI a vždycky to bude originální. Mm. A k tomu si myslím, že je hrozně krásný třeba to Adobe Firefly, kde můžu vytvořit třeba i storyboardy díky tomu, že já se můžu doklikat k nějakému konkrétnímu obrázku v konkrétním designu, v konkrétní tomu, co se mi fakt jako líbí, pak ho použít jako referenční obrázek a na základě toho si generovat no. další podobného, podobného typu. Takže a to ještě k tomu máš autorský práva? Ještě k tomu mám autorský práva, protože akorát zatím, zatím to můžu zákonit, použít že, komerčně. Že jo. Nemůžeš? U Adobe Firefly je, že nemůžeš. U jiných služeb je, že můžeš. A když si to vygeneruješ Adobe Firefly a projedeš to Microsoft <laughs> Designerem, tak, seš, tak seš krytej, ne? No. Protože možná to ne asi každý zná tady ten nástroj, on je poměrně nový, ale Microsoft Designer je v podstatě za mě takový jednodušší mid journey, což znamená, pokud vy si chcete, třeba já jsem včera, já budu mít nový logo a to mi dělal Microsoft Designer. Já jsem jenom vzal svůj obličej, Uploadnul jsem ho do toho. Celá ta aplikace je jeden řádek. A vpravo máš uh, meníčko. Takže já jsem řekl, použij můj obličej a udělej to tak, aby to, byl aby to byl hezký podcastový logo. Hned první obrázek se mi líbil. Já jsem byl úplně v šoku z toho. Protože Mid Journey, za prvý té grafika je víc taková, uh, jak to říct, pohádková možná, když to ten Microsoft designer používá fotorealistickou grafiku. Mm -hmm. Takže to daleko líp vlastně sedí těm jako potřebám a ještě je to zadarmo. Mm -hmm. Takže to bylo jenom ještě taková mm -hmm. vsuvka. Tohle mm -hmm. mě nasa zajímalo, jako jestliže mm -hmm. pokud využiješ jedno AI a předejš to druhé, jestli najednou seš v pohodě. Když se dostáváme do, do <laughs> uh, otázek, kde si jako tím nejsem nejsem vůbec jistý, ale technicky za to, jako, když to použiješ komerčně, tak jako kdo tě zastaví. Jo. <laughs> to je jako ta otázka. Protože ve finále ty nástroje, kdyby použili něco jako vodoznak tak by byli sami proti sobě, protože tím nástrojem, který oni vyvinuli, ten vodoznak dáš pryč. Protože hmm. <laughs> ty nástroje jsou vyrobené na to, aby, aby nedrželi nějaký jako know-how, nebo nějakou jako ochranou známku, nebo něco tam. Je prostě dělaný na to, aby se to používalo jo uh -huh. a ten Microsoftí, ten neznám, to schválně vyskouším. to si dneska zkus, to budeš to fakt čumět to si, to si, to si zkusím, já jsem úplně unešený teďka z Firefly, kde to funguje jako skvěle je to taky zdarma teda uh -huh. teďka v betě a proto je to pro, někom, pro komerční účely zakázaný, protože to je beta a ah, tak to dává smysl jo potom ještě docela dobrý, myslím, že minister run away ml. tak to zase si můžeš udělat vlastně z textu video uh -huh. a Linkin Park teď na to točí klipy z toho Hustý. Takže to je to ještě taky zajímavá aplikace. No ale u UI bychom se mohli točit ještě spoustu, ještě spoustu minut, ale mám poslední dvě otázky. Ta první je taková víc technologická, protože vlastně tři čtvrtě tohle podcastu jsme se bavili o tom, kde všude se dají aplikovat principy UX UI, že se to dá v podstatě udělat v každé firmě, u každého produktu, že se to dá použít u interních procesů, ale kdyby ty si byl bůh, a mohl by, by si prostě nastavit, uh, dejme tomu, zkrátka, chci se zeptat na to, kdy už dává smysl mít UX designera ve firmě. Protože ve firmách dneska už docela běžně je to, že když máš, dejme tomu, tým deseti vývojářů, měl bys mít jako jednoho testera nebo jednoho produktivního manažera. Jo, pokud máš uh, ma, třeba tým lídra, tak by pod sobou neměl mít víc než deset lidí a podle toho můžeš plánovat ve svý firmě, kolik máš mít manažerů a lídů a tak. Jak bys to rozhodnul ty, kdyby si mohl? poradit něco všem firmám, jak to udělat s UX designerama? Hmm. Já bych řekl, to záleží, ale <laughs> taková oblíbená výhybková uh, odpověď. Nebo a nebo to já, designér, já to možná ale... ještě trošku přeformuluju. buď teda, ať nejsme jenom u tom jako zaměstnat UX designery, Aha. protože ne každá firma z to může jako Aha. dovolit, ale kdy už aplikovat minimálně ty UX principy, anebo Jsme. zaměstnat designera. No vidíš, ale jsi k tomu skoro, skoro došel, jo. <laughs> k tomu, co bych ti na to, na to řekl. Uh, ne takhle, uh, já si myslím, že je potřeba odlišit uh, ten svět jako kam se řítí jako dnes, a co si myslím, že by bylo jako ideální. Já si osobně myslím, že kdybych to měl na nějaký čísla, tak na nějakých tři až pět frontendových vývojářů už by měl být jako UX designer. Uh -huh. Ale typicky si myslím, že tu. UX roli by měl někdo v tom týmu vykonávat uh, už od začátku. Vy to, co jsme se bavili, jo? když začínám o něčem jako přemýšlet, tak musím přemýšlet v kontextu těch uživatelů. Takže minimálně jako nějakou část do toho potřebu aplikovat už už na začátku. A když se bavíme o těch klasických vývojových týmech, jak jsou dneska postavený s vývářem a testrama, tak si myslím, že ten model jako jedna ku třem, ku pěti hmm. uh, by byl docela adekvátní. Není to ale realita ta realita je jako dost jinde a řídí se podle mě ještě trochu horším směrem. A kdyby jsi byl, kdyby si ovládal firmu, která vyrábí oplatky, který prodává potom v Albertu, tak kdo by v takovéhle firmě, víceméně výrobní, měl ty UX design ovládat? To je docela no, těžká otázka. Někdo, kdo zjišťuje, že vůbec někdo ty oplatky chce v tom trhu, jo? někdo mhm. kdo dělá jako průzkum toho trhu. To znamená, často je to spojené s nějakým jako marketingem, s nějakým jako výzkumem, s tím, že vlastně vůbec je o nějaký oplatky zájem, a že ty oplatky mají vypadat jako srdíčka nebo hvězdičky, protože tak se prostě líp prodají, nebo že mají být na půl namočený v čokoládě, protože tak jsou prostě líp jako atraktivní. A mně je vlastně úplně jedno, kdo to bude dělat, což jako směřuje k tomu, co já si jako myslím o UX, kam by mělo směřovat. Mně je úplně jedno, jestli to je UX designer. Mně jde o to, aby tu roli někdo zastával, aby tam někdo zastupoval toho zákazníka a prosazoval tam, co ten zákazník reálně chce. A jakmile se to od toho odkloní, od toho, co ten zákazník chce, aby byl proti tomu, aby se to nedělalo, aby se dělaly jenom ty věci, který jsou zaměřený na toho koncového klienta. Samozřejmě i mým zákazníkem je i můj jako chlebodárce, můj jako sponzor, tak je potřeba to nějakým jako způsobem vyvážit. Samozřejmě všichni děláme ty produkty pro to, aby jsme generovali zisk, nebo drtivá většina, Přesnulá. tak to je jako fair si, si přiznat ale jako ten UX designer já prostě potřebuji obhajovat toho zákazníka, protože to je často ten hlas, který tam chybí. Ten hlas toho sponzora tam už je a ten hlas toho týmu jako takovýho, který to vyvíjí a má k tomu nějaký citový vztah, ten tam je taky. A ty ho, ty ho obhajuješ, aby si to potom koupil? No reálně ano. Uh -huh. aby, a reálně, aby byl spokojený, aby se vracel, aby uh -huh. toho vydržel a aby nikam neutek. Takže já se snažím jako s ním nějaký ten vztah udržet. Takže ve finále z dlouhodobého pohledu je to vždycky win-win, ale prosadit to, to je docela těžké. Tak a mám tady poslední otázku, kdyby a to bude docela těžká, jo, a klidně se můžeš taky dynamicky podívat do kamery u toho, aby to mělo, jako chápeš něco, jako jak jsme říkali, double diamond. Kdyby měl říct rychlý tři rady, které jí bys doporučil do všech firem z tvýho oboru, aby se aplikovaly. Jaký by to byly? Go. Rychlý, to, to, je, to je těžký. Hmm? Uh, zeptejte se zákazníků, co chtějí. Uh, zkuste začít měřit, pokud už je to produkt, který jako děláte, tak hlavně měřte, jak to funguje. E, protože bez toho, abyste to měřili, tak nezískáte žádný data. Nějakým jako způsobem. E, na základě toho se prostě nejlíp, nejlíp vyhodnoce. Když už je něco zabihlýho. E, a třetí... Ne, nedělejte věc, kterou vaš, která není v souladu s personou, pro kterou to děláte. Typicky um, mám uh, aplikaci o autech uh, na prodej aut. Mojí cílovou skupinou jsou biznismeni, tak se vykašlu na to, že budu dělat jeepa pro biznismeny. Protože žádný biznismen mi nepojede v jeepu. Mm. Jo? E, prostě nedělat věci, které odporují těm mým jako zásadám, těm mým cílům, proč to jako dělám. E, to je totiž často realita. Produkták se vyspí, má geniální nápad, přijde a řekne, budeme dělat tohle. Jo, reflektuje to naší jako podnikovou strategii, co chceme dosáhnout. Jestli ne, tak to prostě nedělejme, nebo tak to challengujme, hmm. nebo prostě proč bychom to měli dělat. Je to jenom jeho vize, jeho nápad, jeho hypotéza. Takže pokud to chceme dělat, tak si minimálně pojďme ověřit, jestli to ty lidi chtějí. Je to tak. Já jsem měl kolegu v práci, který vždycky říkal dvě otázky. A za prvý říkal: A co kdybychom to neudělali, když, když zkrátka se něco rozhodlo? A za druhý, vždycky, když všichni odkývali nějaký nápad, tak vždycky říkal, a teď neodejdeme z místnosti, dokud mi nikdo neřekne, proč je to blbost. <laughs> tak to je ještě takový modr na závěr. To je super, no. To jsem říkal, že kdybyste se mě zeptal znovu, tak bych tam ještě doplnil. Vždycky si odpověďte na to, z opačné stránky, to, co si řekte, řekněte si, proč to chcete dělat. Ale ne pohledem vás, jako těch, co to vyvíjejí, ale, ale zákazník, proč ne? to chce ten zákazník. Když vlastně každá ta funkcionalita, kterou chci vyvíjet, by měla mít definovaný proč, co to tomu zákazníkovi přinese. Musí tam být ta hodnota, protože jakmile tam ta hodnota není, tak to nemá, nemá smysl dělat. Říká Kuba Kemr. Díky moc za rozhovor. Díky, Lukáši.